Počkej, co to mám za nářadit? Tady máme sobě kabětí do trene. A baka piče. Ti hodím dovnitř, když to volíš. Máš kladivo? Jak to bylo dlouhý, tak se to pak takhle při toho zatlačí se do toho. Kdyby to... A ty už nemáš? Kámen nějaký? Tak dá se to aspoň trochu. Já bych řekl, ne. To tam ten typan měl zastrčený bez toho, vsaďte si, že jo? Určitě. To jsem nemohl takhle vzít do toho roužu. Jsem nemohl pohnout. Ani nevypadá vůbec nic, že by to bylo bohu. Jo, tam byl prostě nějak vole čurák, vole tou páskou, vole udělaný. Buzerant. Kdyby to volnul tak idiot a bylo to úplně tak, jak je to tamhle, tak věřím, že ten větší padnout nemůže. Tyhle. Už. Ale už jsem se trochu... A dělá ho dole. Nic? No, ještě mě napadá jedna věc. Jak velký výkon má ta tvoje motorka? Slabej. Takže by to nevohnula. Asi ne. Ty jsi tady navohýbaný od toho pana, ty vole. To se Ten nahrát, vole, to neuděláš normálně. s kladivem možná. A doma to je očko, ne? Dej to tomu sílu, co se tady si má se očko. Pojď něco, prostě či to nahřát na palovač nebo nevím. No, co tam nějak bylo uchycený, takhle tam věku rozhodně nebyl, jo? Páskou. Mám vidět to nahrávat. Blažej určitě. Asi jo, viď. Ne kousky, ale opravování toho Opla, to bude na Tritrotlos. Ty vole, tam bude záběru, ty vole. To bude mít, vole, na celou sérii, ty vole, na celý rok. Ty vole. Neříkám, to bude mít na celý rok, tohle. Žádný šroubovák, který máte, viď? Ne. Mám tu kožený kalhoty. To tam ten typan přivážil tohle. Tak nějak přivařit něčemu. Tady tam chycený nebylo. Kurva, to tam bylo takhle, ty vole. Já už to vypadá líp trošku. Ale nějak, ale jak, ty vole? Ještě víc sem. A... Já si nebudu platit dalších x tisíc za opravu. Radši zaplatím za zničený tričko a džíny, ty už jsou stejně roztržit. Ty vole, kdyby se tohle sundalo, tak to tam provlíknu, naháknu a je mi to úplně volný. Na to ale, abych to, tak tady musím uvolnit mega, ale mega prorezlou matici, na kterou bych potřeboval tak 14 kutů. Já nechci nic říkat, ale myslíš, že jak je to v té poloze, tak pojedeš jako dobytek, tak aby se s tím něco stalo? Ten iPhone drží. Bych to taky řekl, že na tom jednom to drží a tady ten druhý myslím, paráda, policajti, víte, že máte uvolněný výfuk? Co jim do toho? Máš technickou? Máš. Nazdar. Tak pane řidiči, tady 4 km je stanice technické kontroly, pojďte prosím s námi. A vám to tady neprošlo, kdo vám to mohl dát? Prdala jsem v píči. A jsem bez papíru! Tu technickou to měl ještě předtím, než si to koupil. To je hezký, ale. A ještě řeknou, a vy nemáte vyřízený papíry a kupoval jste to v únoru, víte, jaký je měsíc? Je konec května? Jo, to jim řeknou, že by konec května. Pak brácha jak svině, ty vole, mám tu 2 automechaniky a stejně se v tom hrabu sám. Já myslel, že o lidi nám jde především, když děláme tyhle ty blbosti. A jak to chceš srovnat, když to nemáš žádný vercek? Ani zvedák, nic. A nemáš takhle v leže, na to máš minimální sílu, frajere. Proto vám říkám, že dojdu mimo kladivo a takhle se to narovná.